přece nemusí být vždy jen rutina. Božinku, já jsem tak vzrušený, to je tak wonderful, baby, oh my god. Move your ass, let's go, competition, baby, Hele. Dá se to v ní i pořádně užít. V pořádku? Ano. Sakra. Jak se dostanu nejrychleji k domu? Nejlíp pěšky, vystupte si. Parťáku, neukrad si náhodou před chvílí jeptišku? Neříkej mi, že byla pravá. To musíš vážně zničit každý auto? Kobra 11. Každé odpoledne na Nova Action.